Právě jdeme za panem náměstkem. Máme informace, že někteří úředníci podstupují speciální výcvik a že na své zahradě kope tunel, do kterého si nosí velké množství potravin a především sušeného masa. Tak se ho jdeme za to zeptat. Jsme zvědaví na jeho reakce. Dobrý den. Dobrý den, co si přijete? Jsme ze Slezské univerzity a přišli jsme udělat rozhovor s panem náměstkem. Ale náměstku jsou tady s ním Pojďte dál. Dobrý den, můžeme udělat s vámi rozhovor? Určitě, jste domluvení. Tak, na jaké téma to bude? Slyšeli jsme, že se někteří vybraní tady úředníci připravují na nějaký výcvik speciální pro přežití nebo něco takového. Víte o tom něco? To vůbec netuším teda. Opava se něco připravuje? Nějaká katastrofa nebo něco? Ne, to jakoby... Nevím o ničem takovém, že by se něco takového připravovalo, nebo by se připravovalo. A to se chcete bavit jenom o tomto, nebo? No, ještě se doslýchá, že na vaší zahradě si kupujete tunel a... To už víte co, to asi nemá smysl. Jano, máme další zkusku, že ano? Pánové, děkuju, mějte se krásně. Jak to je s tím sušeným vlastně, pane náměstku? Naschledanou. Naschledanou. Máš to? Máš to?